Ještě jednou vás tedy vítám na přednášce, která se bude týkat Microsoft SQL Serveru 2005. A bude se týkat pohledu webového vývojáře, pohledu webového programátora na aktuální verzi SQL Serveru. Je to první ze série tří přednášek, které budou volně provázány. Za nějakých zhruba 14 dnů bude na tomto místě přednášet Michal Bláha o zabezpečení SQL serveru, ochraně proti script injection a různých zajímavých tricích, kterými se dá hacknout cizí aplikace, a pokusí se vás přesvědčit, že jenom stripovat z řetězců, které dostanete, apostrofy vyloženě nestačí. A za 2x14 dnů tady kolega bude přednášet o full textu, o full textovém vyhledávání a zpracování jazyka, což je tematika, která s SQL serverem do jisté míry také souvisí, protože SQL server je jeden z produktů, který v sobě to full textové vyhledávání obsahuje. Na tomto semináři se budeme zabývat těmito čtyřmi základními tématy. Tenhle seminář vznikl z nouze a proti mým nejvnitřnějším zásadám. Já se snažím, abych mluvil jenom o tom, čemu rozumím, zvláště pak mluvím-li na veřejnosti, a abych měl znalosti, které hluboce přesahují to, o čem se tady budu rozpovídávat, protože nemám rád, když někdo o dané věci ví jenom to, co má na slajdech, protože podle toho ta přednáška taky vypadá. V tomto případě jsem byl nucen tuto zásadu trochu porušit, protože já nejsem odborníkem na SQL server, já ho využívám, protože ho musím využívat, protože nějakou databázi prostě za zadkem musí mít každý z nás a ten SQL server se vyloženě nabízí. A zdá se mi, že Microsoft v českých zemích SQL server trochu pohřbil a že vlastně o něm je ticho po pěšině. Já bych tady rád představil svůj osobní a subjektivní pohled na to, co by mohlo být webovým vývojářům užitečné, na to, co mě zaujalo technologicky, co mě zaujalo licenčně a co si myslím, že může ušetřit webovým vývojářům práci. Nemám v tomto případě patent na rozum, může se ukázat, že některé postupy, které vám tady budu předvádět, nebo některé názory se nemusí tak úplně shodovat s realitou, a pevně doufám, že se najde, ať už mezi vámi nebo někde jinde, někdo, kdo bude mít hlubší znalosti o SQL serveru a bude ochoten a schopen se o ně podělit. Takže tohle je SQL server z pohledu webového vývojáře. Podíváme se na edice a licencování, protože mezi SQL serverem 2000 a SQL serverem 2005 je dost značný rozdíl nejenom technologicky, ale též licenčně, v tom, jaké edice jsou dostupné, kolik stojí a jak to jejich licencování probíhá. Přičemž ty rozdíly jsou natolik zásadní, že mohou hrát velkou roli v rozhodnutí o tom, jaký databázový systém se vůbec pro tu aplikaci použije, nebo jestli by bylo lepší se mu nějakým způsobem vyhnout. Dalším tématem, kterým se budu zaobírat, je novinka v SQL serveru 2005, a to jsou takzvané ranking functions, které jsou užitečné z hlediska webového vývojáře, zejména tím, že s jejich pomocí lze velice snadno stránkovat výsledky, snadno, pohodlně a bezbolestně. Takže to, co jste psali v SQL serveru 2000 pomocí uložené procedury, dlouhé přes dvě obrazovky, napíšete v SQL serveru 2005 pomocí dvou řádků. Zase na druhou stranu, abych trochu schladil vaše nadšení, vy něco takového uděláte, pak vám přijde zákazník a s úsměvem vám oznámí, že má jenom 2000, takže budete ty procedury stejně do 3 hodin ráno přepisovat, jako jsem to přepisoval já do dnešních 3 hodin ráno, abych dnes ve 12.00 mohl hrdě přijít k zákazníkovi a nasadit mu svůj geniální publikační systém na jeho SQL server 2000. A posledním tématem, které budu na této přednášce probírat, a kde ještě budu velebit SQL server 2005, je úžasná a zvukomalebná zkratka SQLCLR, neboli SQL Common Language Runtime, což je způsob,
jak spouštět .NET kód, managed kód v kontextu SQL serveru. Neboli populární, lapidární a zcela špatná zkratka, jak psát uložený procedury v C#. Nicméně pohlédněme na platformy, na kterých můžete provozovat SQL server a na kterých lépe řečeno Microsoft doufá, že budete provozovat SQL server. Ty platformy jsou velice široké, začínají u nějakých mobilních telefonů, PDAček, přes osobní počítače, menší servery až po velké, to, čemu se dříve říkalo mainframey. A jim odpovídá celá škála edic Microsoft SQL Serveru 2005, kterých je dohromady 5 a ta rodinka se nám od minula poněkud rozrostla. Řekněme, že na nejnižší úrovni se nachází edice SQL Server Mobile, která je v tomto okamžiku určena pouze pro mobilní zařízení, pro PDAčka s tím operačním systémem, který se před nějakou dobou jmenoval Windows CE, pak Pocket PC a teď se tuším jmenuje Windows Mobile tenhle měsíc. Takže pro ty je určen SQL Server Mobile, a jeho následovníkem, který bude k dispozici někdy podle toho, co jsem četl na webu ještě tento rok snad, je iniciativa SQL Server Everywhere, edice Everywhere, která má fungovat jako embedded databáze a má fungovat i na stolních počítačích. Druhou edicí, která je velice populární, je edice Express, případně Express with Advanced Services, což je, řekněme, nástupce populárního MSDE, Microsoft Database Engine. První komerční verzi, první verzi, která je za peníze, protože jak Mobile nebo Everywhere, tak Express jsou dostupné zdarma, tak ta nejnižší placená edice je Workgroup, která je určena pro menší nasazení, pro, jak tady píší, pracovní skupiny dle názvu. Standardní je edice s překvapivým názvem Standard, ta obsahuje většinu funkcí, nebo obsahuje téměř všechny s výjimkou nějakých velice speciálních. A nejvyšší příčkou, nebo nejvyšší edicí je edice Enterprise, která je určena pro provoz na počítačích s hromadou procesorů a ještě větší hromadou paměti a se speciálními nároky a požadavky. Existuje ještě speciální edice, která se jmenuje Developer, což je funkčně edice Enterprise, ale je omezená jenom licenčně, že ji můžete používat jenom pro vývoj a testování. Pokud si koupíte Visual Studio 2005 edice Professional a vyšší, tak budete mít současně licenci na SQL Server 2005 Developer Edition, to znamená, že máte Enterprise Server Enterprise Edition s tím, že je pouze licenčně omezená, že ho nesmíte použít pro produkční nasazení. Nižší edice Visual Studia obsahují SQL Server Express. Když se podíváme na ty edice detailněji, tak ta Mobile Edition, která se nám za několik měsíců promění v SQL Everywhere Edition, tak je embedded databáze. To znamená, že se nemusí nějakým způsobem instalovat, že je určená k tomu, aby se de facto stala součástí vaší aplikace. Zjednodušeně řečeno se jedná o nějakou sadu rutin, které fungují nějakým způsobem pro práci s těmi datovými soubory, ale nejedná se o plnohodnotný databázový server. V tomto okamžiku ta mobile verze funguje jenom na platformě Pocket PC nebo Windows Mobile, ta Everywhere verze bude fungovat, jak již její název napovídá, všude, takže bude existovat i edice pro Windows klasické, pro stolní počítače. Express edice se vyskytují v tomto okamžiku dvě. Vyskytuje se SQL Server 2005 Express Edition a Express Edition with Advanced Services. Povíme si o tom rozdílu za chviličku. Obě dvě jsou k dispozici zdarma a mají následující omezení. Mohou využívat jenom jeden procesor, neznamená to, že byste nemohli nainstalovat Express na server, který má víc procesorů. On se tam úspěšně nainstaluje, bude fungovat, ale bude využívat jenom jeden procesor.
Může využívat také na nejvýše 1 GB paměti. Opět platí to též, co jsem povídal o těch procesorech. Můžete ho nainstalovat na server, který má 4 GB paměti, on vám poběží, ale bude si alokovat na nejvýš ten 1 GB. A maximální velikost databáze jsou 4 GB a existuje jenom ve 32-bitové verzi. Pokud ho spustíte na X64, na 64-bitovém operačním systému, tak poběží v takovém tom režimu Windows on Windows, v takovém tom emulovaném režimu, který není tak výkonný jako nativní X64, nativní 64-bitová aplikace. Workgroup Edition, to je ta první komerční, má omezení na 2 procesory, 3 GB paměti, nemá omezení velikosti databáze, ale stále ještě není k dispozici v nativní 64-bitové verzi. Standard Edition podporuje až 4 procesory a už existuje v nativní verzi pro 64-bitové procesory. A Enterprise Edition, případně tedy ta Developer Edition, umí všechno výše uvedené, to znamená, tuším, nemá vůbec žádné omezení na počet procesorů, počet paměti, má nativní 64-bitovou verzi a má ještě několik dalších takových záležitostí, které využijete v případě velkých databází, jako je table partitioning, parallel indexing, indexed view. Table partitioning je možnost uložit si jednu tabulku na několik různých míst, že prostě pokud máte tabulku záznamů, tak můžete ty aktuální záznamy mít uložené na rychlém disku, který je drahý, ty méně aktuální můžete mít uloženy na velkém disku, který je pomalý a tak dále. Pokud vás zajímá kompletní přehled rozdílů mezi těmi jednotlivými edicemi, tak tadyhle na té adrese, kterou vidíte dole na slajdu, se můžete podívat na kompletní seznam všech různých feature, které jsou kde podporované a kde nejsou. Podívejme se na SQL Server 2005 Everywhere Edition. Jedná se o takový cimrmanovský úkrok stranou, protože tahle ta edice nebude podporovaná na webu. Nebude podporovaná na webu, pokud by tím hosting procesem měla být webová aplikace, tak to nebude fungovat. Vyhodí to exception, aspoň takový je současný záměr, který Microsoft publikoval. Jedná se o embedded databázi, která se má stát součástí vaší aplikace. Jako si přilinkujete prostě nějakou komponentu, tak si přilinkujete patřičné knihovny a funguje in proces, nikoliv jako data as service. SQL server, klasický databázový server, funguje takovým způsobem, že někde v celku nezávisle na vaší aplikaci běží nějaká služba, běží nějaká obluda jménem Microsoft SQL server. Vy se k ní připojujete a on si nějak o své újmě ve svém procesu, ve svém čase pod svojí uživatelskou identitou a tak dále chroupá data a vy jenom tyjete z jeho potu a krve a dostáváte ta data jako službu, dostáváte jenom ta data, nezajímáte se o to, jak konkrétně vznikla. Everywhere Edition je embedded databáze, která běží v rámci vašeho procesu pod vaší identitou a pracuje přímo s datovými soubory. Vy dokonce můžete, protože ty datové soubory nebudou obsahovat žádnou logiku. Vy nemůžete v té Everywhere Edition dělat uložené procedury nebo něco takového. Ty datové soubory té Everywhere Edice jsou opravdu jenom data, nic jiného. Takže se dokonce předpokládá, že je třeba můžete používat jako nativní formát pro své aplikace, že si prostě přejmenujete příponu, přidáte si k tomu nějaké hlavičky a tak dále a budete používat tyhle ty datové soubory s nějakou svojí příponou, budete na ně asociovat svoji aplikaci a budete je nějakým takovýmhle způsobem řešit a využívat. Samozřejmě za to budete platit menšími možnostmi té aplikace, protože zase to oddělení toho data as service má spoustu výhod, ale zase na druhou stranu budou to soubory, které lze skopírovat, poslat mailem a všechno bude fungovat a mohou být hlavně považovány za důvěryhodné, za bezpečné, protože obsahují jenom data. Jak si ukážeme, tak MDF soubory musí být považovány za nebezpečné, protože obsahují spustitelný kód, mohou obsahovat .NET assemblies. V tomto okamžiku ho interně využívají některé Microsoftí aplikace, takže třeba Media Center Edition si udržuje databáze nějakého toho, čeho si udržuje, já to nemám, takže předpokládám, že si udržuje nějaké databázy v CDček, fotek, televizních programů, vím já čeho. A tak používá to, co bude k dispozici jako SQL Server Everywhere Edition, stejně tak
nevím, jestli to řeknu dobře, MSN Messenger, ale nějaká aplikace, která se týká MSN, tak zase využívá pro svoje potřeby vnitřně SQL Server Everywhere. Takže jedná se o věc, která jako už nějakou dobu existuje, založená na SQL CE. Není to verze 1.0, která by byla napsaná, které by bylo nutné důvěřovat až po prvním service packu. Že ho nebude možno využít ve webových aplikacích, to jsem říkal. Ono to vyplývá už de facto z toho, co jsem řekl, že tak, jak jsem tu databázi popsal, jako embedded databázi souborově založenou a tak dále, tak ho předurčuje k tomu, aby nebyl použitelný na webu, aby ho webové aplikace nevyužívaly, protože to už rovnou můžete používat Microsoft Access a tak velký masochista nejsem dokonce ani já. Pro web je naopak dobrá ta Express edice, která se vyznačuje tím, že je k dispozici zdarma a je členem té Express rodiny vývojových nástrojů. Jedná se o nástupce MSDE, nikoliv ovšem o jeho novou verzi, má úplně jinou filozofii, má úplně jiný způsob licencování a tak dále. Co je důležité, je, že podporuje de facto všechny funkce, které podporuje velký SQL server. Nepodporuje takové ty věci jako table partitioning, má omezenou velikost databáze a tak dále, ale budou vám tady fungovat všechny ty triky, o kterých budu povídat, ať už to budou novinky v Transact SQL nebo SQL Celer a tak dále. To všechno ano? Nefunguje tam posílání mailů. No on tam totiž není SQL Server Agent vůbec a celý tenhle ten subsystem, takže maily to posílat taky neumí. Jo. Ale zase na druhou stranu si můžete napsat pětiřádkovou proceduru v SQL Server, která ty maily bude umět posílat, pokud nutně trváte na tom, že si s váma SQL Server musí povídat, i takový se mezi námi najdou. A SQL Server 2005 Express Edition je vhodný pro tři základní oblasti. První je vývoj a testování, protože je součástí těch základních distribucí Visual Studia, včetně třeba Visual Web Developeru Express a tak dále, takže je to taková ta nativní databáze, co se vám nainstaluje by default. Nebo pro desktopové aplikace, které vyžadují nějaký složitější databázový backend. K tomu bylo vlastně původně určeno MSDE, proto bylo původně vyvinuto, interně ho využívá třeba Visio, nebo ho interně využívá Internet Security and Acceleration Server a tak dále. Takže pokud budete chtít psát nějakou databázi, která sice poběží na desktopu, ale bude se jí líbit, když bude mít za zády plnohodnotný, plnokrevný databázový server, tak k tomu je určen SQL Server Express. A v neposlední řadě méně náročné aplikace, protože ta omezení, o kterých jsem tady mluvil, jeden procesor, 1 GB paměti, 4 GB databáze, jsou podle mého názoru velmi šlechetně navržená a v zemi, která má 10 milionů obyvatel a jaksi většina projektů tady má poměrně malou velikost, tak můžete pro velkou část svých projektů, pokud nemáte k dispozici velký SQL server, nemáte těch několik desítek tisíc na to, abyste ho koupili, nebo já nevím, kolik přesně stojí teď procesorová licence, ale stojí prostě dost, tak v řadě případů můžete použít SQL Server Express Edition zcela legálně a aniž byste se museli starat o to, kde na něj vezmete peníze. Prostě si ho stáhnete. Toho použití pro méně náročné aplikace budu tady mluvit o user instancích. Byl bych rád, aby bylo jednou provždy jasno, a ještě tady několikrát zopakuji, že to, že horuji pro SQL Server Express pro použití na webu, na produkčním webovém serveru, ještě neznamená, že horuji pro použití těch user instancí, to ani náhodou. Podíváme-li se na MSDE, Microsoft Data Engine a Microsoft SQL Server 2005 Express, tak vidíte, že se jedná o dva produkty, které sice SQL Express je následovníkem MSDE, ale funguje trochu jinak. Má jiná omezení, má tedy přísnější omezení týkající se paměti a procesorů, protože MSDE vám dovolilo 2 GB a 2 procesory, SQL 2005 vám umožní jenom jeden procesor a 1 GB.
ale to není zase až tak úplně zásadní, aspoň dle mého názoru. Velice důležité je, že zatímco v MSDE 2000 vám workload governor povolil maximálně 5 současně běžících dotazů, tak v případě SQL Server 2005 Express žádné takové omezení není. Vy jste prakticky nemohli používat MSDE 2000 pro webové aplikace, protože v případě webové aplikace nikdy nemůžete dopředu předpokládat, kdo vás kde odkud nalinkuje a kolik tam budete mít dotazů. A pokud se nejedná o nějakou aplikaci, kterou používáte vy, vaše přítelkyně a váš pes, ale je vystrčená někam do světa, tak je velice pravděpodobné, že se vám tam ti uživatelé podle Murphyho zákona sejdou a to SQL vám utaví. Takže tadyhle to omezení je podle mého názoru naprosto zásadní pro použitelnost SQL Serveru 2005 oproti SQLku nebo MSDE 2000. SQL Server 2000 také nepodporuje žádné pokročilejší služby typu full textové vyhledávání, reporting services a podobně. V případě SQL Serveru 2005 Express existuje už asi měsíc, možná dva, takzvaná edice, která se plným jménem nazývá Microsoft SQL Server 2005 Express with Advanced Services, která obsahuje SQL Server 2005 plus fulltextové vyhledávání, plus reporting services, plus nástroje pro správu. Takže de facto padlo i to další omezení, že jste nemohli používat fulltext na té light verzi, na té express verzi. Můžete ho používat v těch advanced services, nebo v té advanced edici. Microsoft Data Engine neobsahoval žádné nástroje pro správu. To, co jste si nainstalovali z MSDE 2000, byla jenom ta služba, jenom prostě ten SQL server, to data as services. Ale neměli jste žádné nástroje, pomocí kterých by se to mohli spravovat. Všechno jste si museli napsat ve své aplikaci a museli jste používat buď to nástroje z velkého SQLka, které jste si za tímto účelem jistě poctivě koupili, to SQLko, nebo jste museli používat omezené možnosti, které vám nabízely vývojové nástroje, případně používat nějaké produkty třetích stran a podobně. V případě SQL serveru 2005 Express, jako u velkého SQL serveru existuje Microsoft SQL Management Studio, tak pro Express si můžete stáhnout SQL Management Studio Express, což je zase odlehčená verze téhož a můžete to v tom spravovat a tak dále. V neposlední řadě MSDE 2000 nebude podporován na nové verzi Windows, takže vám nepoběží na Vistě a na Longhornu. Zatímco SQL Server 2005 Express do budoucna podporován bude. Dozvěděl jsem se dnes tady od Štěpána jednu důležitou věc, kterou vám tedy s radostí předám, že na současné verzi Visty, kterou tady mimo jiné budete moci vyhrát a podobně, tak na té současné verzi funguje pouze Microsoft SQL Server 2005 Express, včetně Service Packu 1. Musíte si stáhnout tu verzi, která má v sobě přímo zabudovaný Service Pack 1 a ten si musíte nainstalovat. V případě, že si nainstalujete tu verzi bez Service Packu 1, tak nejenom, že vám to nebude fungovat, ale ani to nebude odinstalovat, ani opravit. Takže v případě, že budete, tak je to beta, co chcete. Takže, abyste si nenaběhli tak, jako si naběhl Štěpán, tak instalujte SQL Server 2005 Service Pack 1. Pozor na to, SQL Server 2005 je zahrnut právě ve Visual Studio a v takovýchhle věcech, takže doporučuji nainstalovat nejdřív ten SQL Server a potom Visual Studio a ty další opičárny okolo. Takže tolik tedy k té podpoře na Windows Vista, co argumentu pro opuštění MSDE a použití SQL Server Express. Ale jak říkám, je to prostě beta verze a jako na takovou na ní musíme hledět. Já se teda na ní spíš šklebím, protože si ji nemůžu nainstalovat na notebook, protože nepodporuje moji grafickou kartu. Podívejme se ještě na rozdíl mezi SQL Serverem Express a tím Viz Advanced Services a tak dále. Vy si můžete buď to stáhnout SQL Server 2005 Express Edition, to má nějakých 53 mega a to je ten základní runtime, to je ta edice bez management nástrojů a tak dále. Je to de facto
to, co bylo MSDE, řekněme, co do obsahu funkčního, je to ta service a to je de facto všechno. K němu si můžete samostatně stáhnout SQL Management Studio Express, které má bratru téměř 40 mega, a případně tady si můžete stáhnout SQL Server Books Online a dokumentaci a tak dále. V případě, že chcete používat full text a takovéhle věci, tak si musíte stáhnout SQL Server 2005 Express Edition with Advanced Services, která má bratru 230 MB a ta obsahuje všechno zhora uvedené, to znamená SQL Server, SQL Management Studio a ještě Reporting Services, full textové vyhledávání. Ještě existuje nějaká věc, která se jmenuje Business Intelligence Studio Express, o které bohužel nic nevím, protože cokoliv, co má v sobě slovo business a je to od Microsoftu, tak k tomu mám hlubokou nedůvěru. Pokud se nemýlím, tak by to mělo sloužit nějakému data miningu a takovýmhle záležitostem, ale o tom bohužel nic nevím, takže se, pokud máte zájem, zeptejte tady těch dvou kolegů, kteří tady chápavě pokyvují hlavami, protože ti vypadají, že by o tom mohli něco vědět. Jo, není samostatný service pack, to už jsem si všiml, když jsem chtěl opečovat jeden svůj počítač, na kterém ten Express mám. Leč podle toho, co jsem zase já četl někde, ale je otázka, nakolik je to aktuální, tak by do budoucna měly záplaty pro SQL Server Express být streamlinované pomocí Windows Update. Takže pak teď to ještě neplatí, ale přes, nebo lepřečno ne Windows Update, ale Microsoft Update, ta vyšší verze, tak že by ty budoucí záplaty snad se měly do toho nahrávat pomocí Microsoft Update, protože Microsoft se poučil ze Slamra, kde ještě mimo jiné taky právě MSDE, které je nainstalované ledas, kde vlastně bezvědomí uživatele třeba jako součást nějaké aplikace, tak se na té infekci projevilo. Povídejte. Já si nebudu rozlišovat, že updaty se bezpečnostní budou updateovat, ale vylepšení se vždycky musí celý balík zvolat. Bozy vědí. Takhle, ano, může to být. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. Podívejme se na instance Microsoft SQL Serveru. Již od verze SQL Serveru 7.0, aspoň tedy doufám, že to byla sedmička, je možné na jednom počítači nainstalovat několik kopií, několik instancí Microsoft SQL Serveru. Výhoda je, že ty jednotlivé instance jsou na sobě naprosto nezávislé, mohou mít různé konfigurace, mohou mít různé administrátory, mohou mít dokonce různé verze. Můžete mít na počítači nainstalovánu jednu instanci SQL 2000, jednu instanci 2005 Express, jednu instanci 2005 Developer Edition, jako to mám já třeba na svém počítači. A v takovém případě máte několik nezávislých kopií. Pohodí se to jednak na testování, protože samozřejmě máte několik verzí SQL serveru. Hodí se to z toho důvodu, že verze Express obsahuje feature jménem User Instances, o které budu mluvit za chvíli. A to neobsahuje žádná jiná vyšší edice, ta obsahuje jenom ta Express. Takže vy, i když si nainstalujete třeba tu Developer Edition, ten plnokrevný SQL server, tak stejně je podle mého názoru relativně dobrý nápad si nainstalovat i ten Express, protože bez něj vám třeba nebudou chodit bez úprav různé příklady a podobně, které používají ty user instance. Ty instance SQL serveru jsou pojmenované a standardní
instance SQL serveru Express se jmenuje .backslash/sql-express. Ta tečka je, že je to lokální počítač, protože když nainstalujete SQL Server Express, tak neřeknete-li explicitně jinak, pokud si to neskonfigurujete, tak bude dostupná jenom z lokálního počítače, nebude dostupná vůbec ze sítě. Pokud chcete, aby byla dostupná ze sítě, tak si to musíte výslovně povolit. A, takže standardně se jmenuje SQL Express a doporučuje se, aby pokud píšete svoji vlastní aplikaci, která využívá SQL Server Express, tak abyste přednostně využívali tuhle tu již existující instanci, pokud opravdu z nějakého důvodu nepotřebujete novou sami pro sebe. Ty user instance právě využívají tuhletu defaultní. Pokud se týče více instancí SQL serveru na jednom stroji, změnilo se i licencování. V případě SQL serveru 2000 a nižších verzí jste na každou instanci potřebovali novou licenci, takže pokud jste měli SQL server 2000 ve dvou instancích na jednom počítači, tak jste potřebovali, řekněme, třeba dvě procesorové licence, i když jste měli jenom jeden procesor na každou tu instanci jednu licenci. V případě SQL serveru 2005 platí, že vám stačí jedna licence a ta vám pokrývá tolik instancí, kolik jenom váš server unese. V praxi to teda obvykle nebývá moc, ale můžete si jich tam nainstalovat víc. Jenom ještě k tomu licencování, tam existuje možnost, pokud máte koupený velký SQL server na nějakou placenou verzi, tak můžete ho nainstalovat na dva počítače, nebo na dva servery, přičemž ten druhý server může si běžet takzvaném backup módu, znamená, že se do něj můžou data pouze replikovat, ale nikdo z něj data nemůže číst, to znamená, hlavní mašina vám odejde a vy jenom přepojíte kabely a buď dořešíte potom licence, anebo tam je nějakých asi 60 nebo 90 dní, kdy vlastně můžete běžet na tom jakoby backup serveru a stačí vám prostě jedna licence. Ono dokonce pro, to funguje nějak to licencování i pro klastry, že když se dělá klaster, protože SQL server umí jenom active passive klaster, neumí active active, takže vždycky je aktuálně jenom jeden, že to platí i pro klastry, že vám stačí jedna. No, v podstatě v tom druhém klastru ten passive jako by běží. No, ale že jako to co se říkal, tak budilo dojem, že jsou to dva zcela nezávislé servery a ten klastr je, že i když je máte propojený do klastru, tak vám stačí furt jedna licence. Enterprise podporuje Active-Active? Tak na to se zájmem podívám, protože mi není známo, že by SQL Server 2005 umožňoval Active-Active režim pro rozkládání zátěže, ale je to možné. Jak říkám, já nejsem specialista na SQL, takže je možné, že mi Microsoft za zády zákeřně napsal Active-Active cluster a nikdo mi o tom neřekl, takže je to dost pravděpodobné. Nám stačí ty naše servery ve svém jednom převtělení a i tak s nimi má myš starostí víc než dost. User instance. User instance jsou specialita, kterou najdete pouze v Express edici. Obvykle platí, že to, co je v nižší edici, se nachází i ve všech vyšších. Buď v téže, nebo v lepší verzi. Platí to, ale ne v případě user instancí. Uživatelské instance jsou dočasně vytvořené instance, ad hoc vytvořené instance v kontextu toho uživatele, který je zavolal a umožňují do těchto instancí dynamicky připojit datové soubory. To znamená, že vy za normálních okolností, když se připojujete k běžné instanci SQL serveru, tak zadáváte nějaké záležitosti, jako je eventuálně jméno, heslo, určitě název serveru a název databáze. Kdeže ta databáze leží, to neřešíte, protože ona může být roztrkaná po několika fyzických discích, že tu má data, onde má logy, onde má indexy a já nevím co všechno. Ještě část dat může mít na jednom disku, druhou část dat může mít na dalším disku. A vaše kreativita v tomto směru je omezena pouze finančními prostředky, které můžete investovat do nákupu hardwaru. Mimochodem je to jeden z nejúčinnějších způsobů, jak zvýšit výkon SQL serveru. Rozhodíte data, logy, indexy, eventuálně ještě ty data na samostatné fyzické disky. Účinkuje to v řadě případů mnohem lépe než posilování procesoru nebo paměti. Aspoň podle našich zkušeností tedy. Nejhorší je, když si někdo koupí 8-procesorový server, ve kterém má jeden 60-gigový disk, na který má systém data, logy, backup. Ještě jeden bez indexu databázy. Zrovna takový server jsem dneska viděl. Takže
To je standardní přístup. To jsou ty data as service. Vás nezajímá, kde ta data si ten SQL server skladuje, na kolika discích, případně zda používá v mojí okřídlenou a v určitých různých již legendární kartotéku obsluhovanou trpaslíčky. V případě těch user instancí máte možnost ty soubory připojovat dynamicky, že místo názvu databáze uvedete plnou cestu k tomu MDF souboru, ono si to k tomu domyslí cestu k logu, k LDF souboru, a můžete si takhle dynamicky ad hoc připojit databázy. Je to užitečné v těch případech, o kterých jsem mluvil, je to užitečné, pokud se jedná o data nějaké standardní interaktivní aplikace, která je buď zapnutá nebo vypnutá, a když je vypnutá, tak můžete ty soubory normálně skopírovat, zazálohovat a tak dále. Hodí se pro vývoj, protože si nezaplevelujete ten SQL server různými databázemi test 1 až test 236, což se hodí zejména v případě, kdy jeden server sdílí více vývojářů a potom se dohadujete o kom, či je ta databáze demo 15 a co v ní vlastně je a jestli je možné ji smazat. Je to tedy vhodné pro desktopové aplikace a pro vývoj. Většina ukázkových aplikací, které si stáhnete, včetně třeba těch mých starter kitů, které jsou na starter kit SSPNet, včetně těch Microsoftích starter kitů a tak dále, tak funguje právě tímhle způsobem, že má v adresáři app.data uloženo nějaké MDF a to si dynamicky připojuje. Je to užitečné pro vývoj, ale nepoužitelné pro cokoliv jiného. Proč? Tenhle slide jsem vám ještě ukázat nechtěl. Dobrá, ještě vám ukážu, jak se napojit na cizí user instanci, když už jsem tady ten slide ukázal. Ty user instance jsou vždycky v kontextu nějakého uživatele, v kontextu toho uživatele, který tu aplikaci využívá. Je-li to desktopový uživatel nebo desktopová aplikace, tak to běží v kontextu právě přihlášeného uživatele, toho, kdo to vyvolal. V případě webové aplikace to běží pod účtem toho uživatele, pod kterým běží ten worker proces toho ASPčka a tak dále. Může nicméně nastat situace, že zatoužíte potom napojit se na cizí uživatelskou instanci, třeba za účelem nějakého debugování, sledování a tak dále. Podle mého názoru je mnohem jednodušší prostě v takovém případě přehodit tu databázi na klasickou instanci, ale může se stát, že to z nějakého důvodu nebude možné. Pokud se připojíte do té defaultní instance, třeba z Management Studia, a zavoláte systémovou uloženou proceduru, je v databázi master, která se jmenuje sys.dmos-child-instances, tak vám vrátí seznam všech běžících instancí SQL serveru, včetně těch uživatelských. A mimo jiné vám taky vrátí ve sloupci instance pipe name identifikátor, nebo lépe řečeno jméno name pipe, jak se pěkně česky říká pojmenované trubky, která je ve tvaru /, tečka, to je zase, že je to lokální počítač, /pipe, /, a něco, co vypadá jako GUID, ale není to GUID, prostě je to dlouhé 16-kové číslo, to je identifikátor té instance, /tsql/query. V okamžiku, kdy tenhle ten identifikátor zadáte jako název serveru do dalších nástrojů, jako je třeba Profiler nebo jiná instance toho Management Studia, tak se budete moci připojit na tu uživatelskou instanci, za předpokladu, že vám to dovolí práva a tak dále, pokud budete třeba administrátor. Takže je to užitečné, pokud se potřebujete dostat na cizí instanci, nebo pokud třeba chcete zjistit, jaké že instance vám tam vlastně běží a kdo je spustil. Protože mimo jiné, tak vám to OS Child instanci a tak dále, tak vám ukáže, komu ta instance patří a tak dále. Samozřejmě ty instance uživatelské nežijí na věky. Oni mají nějaký timeout, který je standardně, tuším, asi 60 minut. A v okamžiku, kdy nejsou využívány, tak posléze tiše zhebnou. Takže vy můžete samozřejmě tenhle ten identifikátor použít jenom po dobu života té instance, nikoliv na věky věku. V okamžiku, kdy se vytvoří nová instance, tak se jí ten identifikátor vytvoří znovu. Ano. Existuje jeden dobrý důvod, proč se člověk může chtít připojit právě tady na tu user instanci, a to proto, že defaultně je tam vypnutá podpora toho celor runtimeu, takže ono je potřeba tam přepnout nějaký
nějaký přepínač a to právě člověk neudělá třeba z Visual Studia a musí to udělat pomocí tohohle. Vydá ho. Já se přiznám, že já jsem SQL Server nikdy nepoužil v user instanci, ale ano, je pravda, že by default je to zakázané a tohle je jeden ze způsobů, jak to povolit v user instanci. Takže ano, děkuji za poznámku, za doplnění. Dobrá, konečně se tady dostávám k tomu slajdu, ke kterému jsem hyperbolou směřoval předtím, než mi to přerušil tadyhle ten můj tip. Já jsem tu prezentaci dělal v PowerPointu 2007 a jakožto, že se mi... Vy se smějete, vy tu věc používáte. Mně se Office 2007 beta strašně líbí, rozhodně tedy Outlook a Word mě natchnul. Mohl bych říct, co mě PowerPoint, ale nechci být prostý. Dělá to už dlouho a kontinuálně. V každém případě to je neuvěřitelně pomalé a občas jako si to, co udělá pokliknutí, rozmýšlí i několik vteřin, což s ohledem na to, že mám počítač, který je dual-corový s asi 4 gigabajty paměti a já nevím, co všecko a na kterém všechno jede jak z praku, tak nevím, co teda tam ten PowerPoint dělá. No, jak jsem již dnes říkal, je to beta. V každém případě... Tolik tedy k tomu pořadí těch slajdů, asi prostě si PowerPoint špatně vysvětlil nějaké mé kliknutí půl hodiny poté, co jsem ho provedl a jak to... V každém případě, user instance ASP.NET, just say no. Výchozí konfigurace ASP.NET providerů. Pokud jste se účastnili toho seriálu seminářů o novinkách v ASP.NET, tak jsem se tady dlouze rozprávil o membershipu a dalších podobných zábavných věcech. Tak výchozí konfigurace těch ASP.NET providerů předpokládá právě tu konfiguraci pomocí user instancí a souboru ASP.NET, DBMDF a tak dále. Pokusím se zjistit, kdo je za to v Microsoftu zodpovědný a při své příští návštěvě v Redmondu mohl třeba oběsit nebo něco takového. V každém případě nyní zcela vážně, user instance jsou fajn věc, ale v okamžiku, kdy je začnete používat na ostrém SQL serveru, tak se dostanete do obrovských problémů. Protože ty user instance se nedají rozumně spravovat, nedají se rozumně zálohovat a v typických hostingových konfiguracích, kdy několik uživatelů běží, nebo aplikace několika uživatelů běží v jednom application poolu, to představuje zásadní bezpečnostní riziko. Tím, že ty instance vznikají a zanikají ad hoc s nějakými timeouty, tak to znamená, že u nějaké jenom trošku navštěvovanější webové aplikace, která má třeba alespoň jednu návštěvu za hodinu, protože ten výchozí timeout je zhruba hodina a ono zase vytvoření té instance je poměrně drahá operace, poměrně náročná, chvíli to trvá. Takže tyhle ty instance, když tam žijí, tak s těmi soubory, které používají, nehnete, protože je neskopírujete, nezměníte. To znamená, že pokud se rozhodnete, že chcete do toho MDF souboru, který tam máte, přidat jednu tabulku, tak buď to ji tam musíte přidat z té webové aplikace, že si zavoláte create table a tak dále, nebo si musíte stáhnout celý ten MDF soubor, odstavit tu aplikaci po dobu, co to budete stahovat, což v závislosti na velikosti databáze a rychlosti linky může být zásadní problém. Pak musíte změnit strukturu té databáze, pak to tam musíte zase nasypat zpátky. To samé se týká zálohování, protože nemáte možnost ty databáze zálohovat nějak rozumně automaticky, takže musí zase to být vaše aplikace, která v nějakých pravidelných intervalech zavolá nějaké backup database někam a tak dále, což v podmínkách běžného hostingu asi těžko zrealizujete. A v neposlední řadě ty instance mohou využívat jenom Trusted Connection, to znamená, že nemůžete využívat SQLkové uživatele a ověřování v SQL serveru můžete využívat jenom Trusted Connection, jenom Windows uživatele. A pokud běží více aplikací pod jedním uživatelským účtem, pod jednou identitou v jednom application poolu,
tak všechny tyhle ty aplikace mají neomezený přístup ke všem databázím v té user instanci, která je vytvořena. To znamená, že pokud máte na serveru, kde je hostováno jeden application pool nebo application pool, který obsahuje data z více aplikací, tak ti, kdo se zrovna sejdou v tom application poolu, si vzájemně vidí do všech dat a mohou si je měnit, modifikovat a tak dále, což se mimo jiné teda týká nejenom databází v Expressu, ale i file systému, protože musíte tomu uživateli dát minimálně právo čtení, takže vám může číst všechny soubory vaší aplikace, konfigurace, pokud tam máte zdrojáky a tak dále. To je důvod, proč, nebo jeden z důvodů, protože to je bohužel běžná praxe u řady prostě hostingových firm, protože samozřejmě pokud budete mít pro každého zákazníka jeden workload proces, tak jich můžete mít na jednom serveru desítky, ne tisíce. Takže je to mnohem dražší hostovat. Takže většinou jako na tyhle ty věci se moc nebere zřetel a nějak se to zakamufluje nějakými náhodnými jmény adresářů a nastavením práv a tak dále, což je ale security through obscurity. Takže pokud provozujete aplikace na serveru, který není pod vaší kontrolou, tak si tohle to ohlídejte, aby pokud vaše aplikace obsahuje nějaká data, na kterých vám záleží, tak abyste o ně tímhle tím způsobem nepřišli. Takže uživatelské instance v ASP.NET nepoužívejte. Můžete používat SQL Server Express v té výchozí instanci nebo si vytvořit nějakou vlastní, to je jedno, ale nepoužívejte tyhle ty dynamické ad hoc instance, protože je to cesta do průšvihu jistá a dříve či později vám odejde ten disk a tak dále, nebudete mít zálohy. Jsou to potom takové ošklivé historky. Tedy jak pro koho? Oni nejsou třeba ošklivé pro nás, protože my umíme v mnoha případech zachránit data z těch poškozených MDF souborů, takže až se vám to stane, tak nám pošlete mail a my vám za patřičný poplatek ta data z toho možná zachráníme, ale pravděpodobně by vás vyšlo levněji, kdybyste si pořídili ten SQL server rovnou. Podíváme se na ty user instances, jak fungují v SQL serveru a Visual Studio, protože oni jsou dosti provázané s tím Visual Studiem. To, co vám teď budu ukazovat na Visual Studio, ale platí to i pro pro Visual Web Developer Express, prostě pro tu Express edici. Já tady mám ve Visual Studio, já jsem si ho spustil s předstihem, abych vás ušetřil čekání na svém dýchavičném notebooku, tak jsem si tady vytvořil prázdný webový projekt. Já si do adresáře app data vložím new item. Řeknu, že chci SQL databázi. Pojmenuji moje databáze.mdf. Doporučuji vám, abyste tyhle ty názvy volili pokud možno unikátní, protože v případě, že spustíte v rámci jedné uživatelské instance, to znamená v rámci jednoho uživatele, připojíte několik souborů se stejným jménem, a to i když jsou fyzicky umístěny jinde, stačí, že se to MDF jmenuje stejně, tak dojde k problému, protože vám to začne řvát, že databáze nemá unikátní název a tak dále. Existují dvě možnosti, buď to si ten soubor pojmenujete unikátně nějak, a nebo do connection stringu přidáte database name rovná se a tam si vygenerujete nějaký unikátní název, třeba GUID nebo něco takového. Takže jenom na to upozorňuji, protože prostě standardní postup je použít to předdefinované jméno database.mdf na všechny databáze a pak se divit, když spustíte několik aplikací současně. Takže mělo by to být pokud možno unikátní. Zvláště používáte-li to v ostrém provozu pro nějaká ta data, své aplikace a tak dále. Pokud je to na vývoji, tak zpravidla nevyvíjíte víc než jednu aplikaci současně, ale pokud to má být na ostrý provoz, tak nikdy nevíte, co si uživatel nainstaluje za software. V každém případě v okamžiku, kdy se připojíte na onu databázi, vidíte, že tady máte seznam všech těch věcí, nebo seznam... V tomto okamžiku je ta databáze prázdná, ale máte možnost tady vytvářet všechny takové věci jako tabulky, pohledy, uložené procedury a tak dále a tak dále. Tak v tomhle okamžiku, jak tam vidíte ty přesýpací hodiny, tak se dějí dvě základní věci. Startuje, dobře, už nevidíte přesýpací hodiny,
už to doběhlo, ale viděli jste, že to chvíli trvalo, protože SQL server musel vytvořit ad hoc novou instanci, spustit ji a etečnout k ní tu databázi. Ono de facto, ta user instance není žádná černá magie. Ono je to jako kdybyste si nainstalovali novou instanci SQL serveru, dali attach database a když ji přestanete používat, tak dali detach database a tu instanci zrušili. V zásadě to můžete klidně i dělat ručně, pokud potom budete práhnout, ale ty user instance jsou poněkud pohodlnější v tomhle ohledu. No a já si tady vytvořím nějakou tabulku. Řeknu třeba jméno, Varchar, rok, narození, 1900, ne, to jsem nechtěl, int, já už tady... A jak už jste tam vy dva. Já si tady mám new query. Já nejsem moc zvyklý používat tohleto Visual Studio, protože já k tomu používám z pravidla Management Studio Express, kterým se sem nenapojím tak jednoduše. Jak do toho sakra nacpu data? Showtable data, jo. Tak ono se to jmenuje v Management Studio jinak, než tady. Tak, dám tady jméno Altair, sem přijde to 1979, ESTA, to je 2003, myš, jméno dámy se neprozrazuje. No, to jsem jí moc, no, to je jedno. No, tak. Tak, mám tady zadaná nějaká ukázková data, já jsem jenom chtěl něco napsat do té databáze. Dopadlo to jako vždy, když se snažím být galantní. A já tady použiju opět svůj oblíbený trik s databindingem, jenom zase mi podaří najít grid view. Protože vám chci ukázat ten obludný connection string, který to vygeneruje. Takže... klasickým způsobem, který znáte nepochybně, si zde vygeneruji deklarativní databinding na tu tabulku, kterou jsem právě vytvořil. Vidíte, že v seznamu těch spojení mi to nabízí ten můj databázový soubor, moje databáze.mdf. Pokud by vám ho tam nenabízelo, protože si ještě Visual Studio třeba nevšiml, že jste ho tam vytvořili před 5 minutami a podobně, takové věci se stávají, tak většinou, když vám třeba ještě nenastartovala ta user instance, tak se vám tam neukáže, tak můžete normálně zadat klasický connection string. Já vám za chviličku ukážu, jak vypadá. Budu se tedy připojovat k moje databáze MDF, uložím ho do webconfigu, ten connection string, a zobrazím jméno, rok narození, test query. Výborně. Tak. Když se podívám do webkonfigu, který mi to vytvořilo, tak se podívejte na... Já chci celou tuhle tu opičárnu schovat. Tak, výborně. Tak ten connection string vypadá následovně. Data source je .backslash.sql.express, to jsem říkal, to je ten název té instance, ale místo database name a takovýchhle věcí je tady attach db file name a tady je plná cesta k tomu souboru. Ono by tady správně mělo být nějaké c inetpub bla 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 něco mdf. Můžete... Ups. Omlouvám se všem, kteří poslouchají záznam a teď jim upadly sluchátka z hlavy, protože mě upadl mikrofon. A já si vždycky představuju, protože mám jisté zkušenosti z natáčení filmu, vždycky, když jako někdo zařve, nebo tak vidím toho ubohého zvukaře, jak máte ty sluchátka, ty uzavřený sluchátka na uších
A pak jako režisér stíhán uměleckým průjmem a frustrací zařve, ta sluchátka se mu takhle narovnají. Slabší povahy po jejich chvíli dupou vás prostě nadávají. Ne nic, to jsem odbočil. Nepochybně tahle ta odbočka a vtípek potěší ty, kteří poslouchají ten záznam, protože budou mít alespoň čas se zregenerovat. Pokud jim to narovnali, to sluchátka. Ten attach.db file name, tak tam by správně měl být kompletní název toho souboru. Můžete použít trik, který Visual Studio vám tady předvedlo, a to, že tam dáte svislítko data directory svislítko, což bude nahrazeno v okamžiku, kdy se ten řetězec bude používat cestou k tomu adresáři app podtržítko data. Bude to ovšem nahrazeno pouze tehdy, pokud budete tenhle ten řetězec využívat v kontextu request identity. ASP.NET používá několik účtů nebo několik identit a některé věci, obecně ty, které jsou spojené s vykonáváním, se zpracováním nějakého konkrétního požadavku, tak ty běží pod takzvanou request identity. A některé věci jako nově spuštěné thready, takové události jako je application on start a podobné věci, běží pod takzvanou process identity. Což mohou být dva odlišní uživatelé, pokud si chcete přidělávat problémy. A v případě, že se pokusíte vykonat nebo jak si rozbalit tenhle ten řetězec v request identity, tak všechno funguje tak, jak má. Pokud se o to pokusíte v process identity, tak se vám to data directory nerozbalí, nebude to, protože on neví ještě v tom okamžiku vlastně, kde je, neví, čí je. Ta aplikace vám spadne, řka něco o tom, že se jí nepodařilo najít soubor, nebo že je chybná cesta k souboru a tak dále. Obzvlášť markantní je to, pokud se rozhodnete využít cacheování, pokud se rozhodnete využít SQL Server Notification Services a budete chtít mít cacheované položky závislé na databázi, jak jsem tady Ondino ukazoval, tak v takovém případě musíte v nějakém vhodném okamžiku spustit ten listener, kterým bude ta vaše webová aplikace naslouchat dobře míněným radám SQL serveru. A obvykle o ním vhodným místem k tomu je právě application on start. V okamžiku, kdy zkombinujete notification services, neboli tyhle ty cache notifications, s uživatelskou instancí dynamicky vytvářenou s touto formou zápisu, cesty k databázovému souboru, tak vám to spadne, ani nebudete vědět jak. Tolik tedy k attach.db filename. Integrated security rovná se true, jasné, připojeme se přes Windows uživatele, ono to ani nic jiného neumí. A poslední důležitý parametr user instance rovná se true. Tím řekneme, že si přejeme připojit se právě k té ad hoc vytvořené instanci, právě k té uživatelské instanci, buď to, pokud již existuje, tak k té, která již existuje, případně tímto tedy oficiálně žádáte o její vytvoření. Abyste viděli, že to opravdu funguje, tak já si to uložím a potrápím svůj oblíbený počítač tím, že se pokusím ho přimět k tomu, aby mi zobrazil onou stránku s náročným databázovým kódem, který vypíše jména a v některých případech i data narození jedinců tvořících společnost Altairis. Takže vidíte, že ta data to skutečně z té databáze úspěšně načetlo. Když se podíváte v Management Studiu na tu Falco SQL Express, na tu instanci, na tu nativní, na tu, která je tam jaksi natvrdo, tak je tady spousta různých zajímavých databází, ale žádná databáze, která by se jmenovala moje databáze, tam není. Když si teď zavolám tu uloženou proceduru, s jímž názvem jsem tady machroval, aniž bych si ho pamatoval, já si ho najdu a podívám se, kde pak ji mám. Tadyhle, sys.dmos child instances. Oni ty názvy
těch uložených procedur jsou takové velmi popisné. Exec, jasně. Failed because... Já jsem v masteru. Ještě... Tenzíčka from... Že to je view object. Dobrá, pokud to zapíšete správně, tak... tak se vám tam ukáže seznam těch user instancí. Jíml. Já možná tady mám nějak pochybně nastavený práva, ono jako i takové věci se tady stávají. Aha, já jsem to spustil všecko. Takhle. Aha, videa. No, takže tady vidíte tu tu uživatelskou instanci, takže kdybych to teď spustil a znovu a připojil se na tenhle ten server, tak bych se připojil na tu uživatelskou instanci. Takže vidíte, že jsem vám nelhal. Akorát stačí umět spustit ten správný úsek toho kódu. Děkuji kolegovi vzadu za vhodné nakopnutí. Tolik tedy k uživatelským instancím v rámci Microsoft SQL Server 2005 a myslím, že je ten správný čas, abychom vyhlásili menší přestávku. Přejdeme od uživatelských instancí o jejich vhodnosti použití ve webových aplikacích. Jsem se zde rozplýval již dostatečně. K funkcionalitě, která se vám naopak bude velice hodit v případě webových aplikací, a to jsou takzvané ranking functions. Česky by se to dalo přeložit asi jako hodnotící funkce. Předpokládám, že většina z vás, stejně jako já, záviděla uživatelům MySQL možnost napsat select range 10 až 20 from něco. A to zvláště v okamžiku, kdy jste psali různé uložené procedury, které za pomoci různě zanořovaných set row count a select top, kde ještě jste ani nemohli ten počet řádků předat parametrem, ale musel tam být napsán natvrdo, tak když jste psali nějaké stránkovací procedury a podobně, tak teď už nemusíte. Kromě toho, že v klauzuli top, select top, něco from, tabulka, může to něco být nejenom literál, nejenom číslo, ale může to být i parametr, takže můžete počet řádků předávat jako parametr. Tak kromě toho máte k dispozici i celou řadu funkcí, které můžete využít ke stránkování, ale nejenom k němu. Obecně se ty takzvané ranking functions vykonávají nad výsledkem dotazu a jsou celkem čtyři. Row podtržítko number je nepříliš překvapivě pořadové číslo řádku, prostě 1, 2, 3 až do konce. Rank je pořadí hodnoty, tedy nikoli v číslo řádku, ale podle té hodnoty, nebo nad kterou vytváříte ten rank, tak pořadí hodnoty s tím, že pokud se dvě hodnoty shodují, jsou řekněme na první, druhé a pak jsou dvě stejné hodnoty, které jsou na třetím až čtvrtém místě, tak ta další hodnota bude pátá. Takže ty hodnoty půjdou, hodnoty té funkce rank půjdou 1, 2, 3, 3, 5. Dense rank je úplně totéž, až na to, že nevynechává ta přebytečná jakoby místa. Takže pokud se o třetí a čtvrté místo dělí dvě hodnoty, tak to nebude 1, 2, 3, 3, 5, ale 1, 2, 3, 3, 4, 5 a tak dále. To je rozdíl mezi rank a dense rank. Entile je funkce, jejíž na první pohled nesrozumitelný název
pochopíte, když si uvědomíte, že procento se anglicky řekne percentile, neboli rozdělí výsledek na n stejných částí, pokud dáte entile 10, tak na 10 stejných částí a pro každou tu část vám vrátí její jakoby pořadové číslo. Takže pokud budete mít 100 záznamů a rozdělíte ho na entile 10, tak vám prvních 10 záznamů bude... Pro prvních 10 záznamů vám vrátí 1, pro dalších 10 záznamů vám vrátí 2 a tak dále a tak dále. Pomocí těchto funkcí můžete pohodlně zobrazovat data buď to klasicky stránkovaná, takže prostě přecházíte mezi jedním druhým, nebo nějak inteligentněji filtrovaná, že chcete zobrazit třeba nikoliv prvních 10 záznamů, ale všechny záznamy, které jsou v horních 10% hodnocené škály, nebo něco takového. Můžete si vymýšlet takové formy zobrazení, které sice možná nejsou z hlediska uspořádané programátorské mysli zcela obvyklé, ale které mohou být užitečné vašim uživatelům. Protože mnohdy v případě určitých typů hodnot vás třeba nezajímá prvních 10 záznamů, protože jsou všechny stejné, ale zajímá vás, které záznamy jsou třeba v těch horních 10% a tak dále. Typicky se s tímhle tím přístupem setkáte třeba při hodnocení přijímacích zkoušek na vysoké školy, kde mimo jiné teda se taky dozvíte, vlastně kolik lidí bylo lepších než vy v těch zkouškách a tak dále. A podobný přístup se dá použít i v řadě dalších oblastí. Takže to jsou ranking functions. Ty ranking functions... fungují následujícím způsobem. Tohle jsem chtěl. Já si pro tenhle ten příklad vypůjčím tabulku Person Contact z ukázkové databáze AdventureWorks, která obsahuje Select hvězda from Person Kontakt. Takže tadyhle ta tabulka, jak vidíte, obsahuje nějakých hodně, skoro 20 000 záznamů s nějakými informacemi o uživatelích. Nás bude zajímat především jméno a příjmení. To, co my budeme chtít, bude provádět analýzu četnosti křestních jmén v tomto souboru. Takže uděláme to tak, že si vypíšeme first name, count hvězda as person count group by first name order by person count. Takže from. Jistě. From person contact. Napíšte tady správný název tabulky, běží to mnohem lépe. Tak, ještě bych to mohl seřadit podle person count, ale opačně. Takže vidíte, že bezkonkurenčně největším favoritem je mezi zaměstnanci a zákazníky firmy AdventureWorks Richard, následovaný v těsném závěsu Kateřinou, Markusem, Jamesem a Jennifer. Budeme-li chtít k těmto nástrojům přistupovat, nebo k těmto datům přistupovat v nějakým vědečtějším způsobem a statisticky analyzovat, případně k ním přistupovat rozumně a místo jedné tabulky o 1018 řádcích, kolik mi to tady vypíše, zobrazit to nějak civilizovaně stránkovaně, použijeme ranking functions. Já tady ukážu všechny čtyři ty ranking funkce. Uh,
První sloupeček je to křestní jméno, druhý sloupeček je počet osob, které jsou tímto jménem obdařeni. To je stejné jako v tom předchozím příkladě. Vidíte, že řádek row number obsahuje číslo od 1 do 1018. Vidíte, že jsem nelhal. Oproti tomu rank obsahuje nikoli v číslo řádku, ale pořadí té hodnoty co do četnosti. Takže vidíte, že Markus a James shodně sdílejí třetí až čtvrté místo. Sloupeček rank, naplněný stejnojmenou funkcí, nám tedy ukazuje, že jsou oba dva na třetím místě a Jennifer, která má o jednoho zástupce méně, je na místě pátém. Ta čtyřka byla přeskočena, protože je to třetí až čtvrté místo. Dance rank dělá, jak jsem ji říkal, to, že nepřeskakuje ty jakoby prázdné položky, takže máte na jednom místě několik uchazečů nebo několik jmen, několik záznamů, ale nemáte v tom číslování žádné díry. Když se podíváte na konec, tak vidíte, že tady máme v jednom případě 728 různých pořadí a ve druhém jenom 86. A poslední je entile. Já tady mám děleno na 100 dílků, na procenta, takže vidíte, že 1018 děleno stem je 10 a něco, takže v takovém případě postupuje SQL server tak, že postupuje od největších k nejmenším, takže tadyhle ten první řádek, nebo první sekce, lépe řečeno, to první 1%, které je označené tím číslem 1, tak má 11 zástupců, další má taky 11 a až mu ty 11 dojdou, tak třeba tady je 719 až 728, takže vidíte, že už je tam ten počet menší, takže on, pokud se to nedá přesně dělit, tak on nejdřív dá ta velká čísla, ty jakoby se zbytkem, a potom dá ta standardní. Můžete to tedy využít k tomu, že si třeba vypíšete zaměstnance nebo jména, která dohromady obsáhnou třeba 90% vašich zákazníků. Nicméně, vzhledem k tomu, co jsem zde napsal, že tyhle ty operace všechny rankingové probíhají nad výsledkem toho dotazu, to je tedy nikoliv nad celou tou původní tabulkou. Ono to ve skutečnosti probíhá dvoufázově, on si nejdřív vytáhne ta ubohá data a potom teprve nějakým způsobem orankuje, ohodnotí a nějak s nimi dále zachází. Takže vy nemůžete napsat nějaký příkaz typu select hvězdička from tabulka where row number between 10 and 20. Protože to by prostě nefungovalo, protože v době, kdy máte to where, kdy se vyhodnocuje to where, tak ještě vlastně neexistuje ten result set a on tudíž nemůže nad ním vykonávat tyhle ty operace. Existuje na to trik, který vidíte na tomhle slajdu, kdy použijete syntaxi with název x as. Tady dáte ten dotaz v tom tvaru, který jste viděli před chvílí. To znamená, jako další sloupeček tam budete mít třeba to row number nebo něco takového. From tabulka a následně si z tohoto result setu, který máte pojmenovaný x, řeknete select hvězda from x where ten row number, já jsem si ten sloupeček s row number pojmenoval rn, where rn between 10 and 20. Tím vypíšete vlastně druhou stránku při stránkování po 10, když by tady tedy mělo být vlastně 11 až 20, ale to je jedno, prostě vypíšete záznamy s danými pořadovými čísly. Sice je to konstrukce trochu na první pohled neohrabaná, protože přece jenom by bylo jednodušší napsat to přímo do té where klauzule, ale z pochopitelných důvodů to není možné. Ale pořád je jednodušší napsat tadyhle ten příkaz, než psát onu již zmiňovanou uloženou proceduru, která to bude řadit nejdřív tak, potom onak, nejdřív ze stupně, pak se stupně a bude počítat, kolik,
kolik řádků má kde pominout. Když se podíváme, jak je to výkonově, v řadě případů, nebo v typickém případě, největší problém nespočívá ve vytažení záznamů z té tabulky, ale v jejich přenosu na klienta, v jejich zpracování, v jejich, řekněme, extrahování do toho tabular data streamu, do toho TDS a tak dále. Takže vy samozřejmě, pokud máte v tabulce 50 milionů záznamů a dáte si nad nimi rank, tak ten server zabijete. Ale v takovém případě prostě žádné stránkování tohoto typu nemůže principiálně fungovat nad jakýmikoliv daty bezbolestně. Protože vy ta data musíte podle něčeho seřadit a prostě pokud seřadíte těch 50 milionů záznamů podle čehokoliv jiného než podle primárního klíče, tak se to prostě stejně bude muset přeskládat. Jo? Takže samozřejmě pokud máte těch záznamů hodně, použijete tuhletu formu stránkování, tak se to na tom serveru podepíše, ale zase na druhou stranu to se podepíše jakákoliv forma stránkování. Akorát, že ta data nebudete muset tahat na klienta, nebo proběhne to jaksi přímo v rámci toho SQL serveru, což pro něj bude výrazně jednodušší. Pokud potřebujete pracovat s opravdu velkými soubory dat a podobně, tak pak musíte pro nějaké stránkování a lepší práci s tím výsekem dat použít nějaké domain specific knowledge, musíte použít nějaký algoritmus, který bude vycházet z toho, že znáte ta data. Takže například pokud víte, podle čeho to budete řadit a můžete odhadnout, že máte v databázi sice 50 milionů záznamů, ale že reálně jich pro daný dotaz připadá v úvahu jenom několik, tak si můžete je nejdřív vytřídit pomocí nějakého specifického indexu a pak teprve nad nimi dělat to stránkování a tak dále. Ale v tom už vám to SQLko se svými non-domain specific knowledge nepomůže. Takže doufám, že jsem zodpověděl váš dotaz. Výtečně. Takže ukážu opět stránkování. Je to vlastně tentýž příklad, který jsem vám ukazoval na tom slajdu. Tady už to mám opravené, mám to 11 až 20. Vidíte, že mi to skutečně vybralo. Já jsem si tady teď vyjel informace o kontaktech seřazené podle last name, seřazené podle příjmení. A skutečně mi to vyjelo jenom tu druhou stránku. Samozřejmě, pokud budete používat SQL Data Source, pokud budete používat deklarativní data binding, tak s tím standardním prvkem, který je k dispozici v ASP.NET 2.0, tak ten neumí to stránkování využívat, protože ten si prostě natáhne všechna data na klienta a stránkuje až na klientovi. Takže nemyslete si, že by jako ASP.NET bylo zase až tak geniální, aby si samo detekovalo, že běžíte proti SQL 2005 a vyvěštilo si, že teda ta data chcete zpracovávat na serveru, nikoliv na klientovi. Vyprávěl jsem vám tady o tom, že to, že se data natáhnou na klienta a zpracují se na něm, může být pro řadu aplikací výhoda, nikoliv nevýhoda. Tak pokud chcete využívat toho stránkování na straně serveru, tak si musíte to sami napsat. Musíte z dotnetu se na to dotazovat správným způsobem. Napsat si vlastní data source, napsat si patřičnou třeba uloženou proceduru nebo něco takového. Ale rozhodně máte zjednodušenou práci s tím samotným zpracováním těch dat pomocí těch ranking functions. A nyní, drazí moji milí, se dostáváme ke zlatému hřebu. Ne, to není ono. Tohle je ten zlatý hřeb. Takže ještě jednou. Nyní, moji drazí milí, se dostáváme ke zlatému hřebu naší přednášky, a to k SQL CLR, neboli k o něm okřídleným uloženým procedurám v C#. CLR je zkratka pro Common Language Runtime, neboli pro prostředí, ve kterém běží manage code, ve kterém
běží vlastně dotnetový, skompilovaný dotnetový kód. Ten runtime se může vyskytovat jistá hostován třeba v operačním systému, jako je standardní .NET framework a tak dále. A v případě Microsoft SQL Server 2005 může tím hostujícím prostředím být i SQL Server, i databázový server. To vám umožňuje učinit to, že zkombinujete sílu jazyka Transact SQL s dotnetím runtimem, s dotnetími jazyky, s procedurálním jazykem. Protože jazyk Transact SQL je dotazovací jazyk, který je určený pro práci se záznamy, pro práci s velkým množstvím dat, pro jejich prohledávání, pro jejich třídění a tak dále. V okamžiku, kdy dojde na takové věci, jako je procedurální zpracování těch dat, jako je práce s řetězci, kdy nechcete pracovat se záznamy jako s celkem, ale třeba s obsahem jednotlivých polí, tak některé věci v Transact SQL nenapíšete vůbec a některé v něm napíšete velmi obtížně a obvykle v něm napíšete velmi pomalu. Naopak, dotnetí kód je ideální na takové věci, jako je práce s řetězci a různé procedurální zpracování dat a tak dále, ale pokud po něm budete chtít, aby vám sesortoval tabulku o 100 000 řádků, tak mu to bude trvat pěkně dlouho. Kouzlo výkonných aplikací spočívá v tom, že z každého toho jazyka si vezmete to správné a hodně to zkombinujete mezi sebou. SQLCLR vám dává možnost tohleto kombinování provádět přímo na straně databázového serveru a to takovým způsobem, že z hlediska těch dalších aplikací nepoznáte, nemusíte řešit, jestli ta která procedura, se kterou komunikujete, funkce a tak dále, je nativní funkcí jazyka Transact SQL, anebo jestli je psaná v dotnetu. Má to stejný interface, má to stejné rozhraní, nepoznáte to. Obecně lze tedy dotnetové programování v rámci SQL serveru použít k těm věcem, které TSQL neumí nebo umí pomalu. Typické příklady, regulární výrazy, zpracování řetězců, převody číselných soustav, formátování, třeba formátování datumu, času a tak dále, protože jde-li třeba o lokalizaci a globalizaci, tak SQL server je na tom prachbídně, zatímco .NET velmi dobře. Takže pokud třeba chcete nějakým způsobem zobrazit data v nějakém lokalizovaném formátu a tak dále, tak to v SQL serveru uděláte velmi obtížně, ba vůbec. V .NETu to naopak uděláte velice snadno. Moje osobní oblíbená je implementace v podobě vynucení správného formátu dat za hranice primitivních typů. Vy pokud se budete omezovat pouze na schopnosti toho databázového serveru, na schopnosti jazyka SQL, tak dokážete maximálně vynutit, aby v políčku e-mailová adresa byl řetězec o maximální délce x znaků a aby tam nebylo nul. Ale už nedokážete pomocí prostředku jazyka SQL si vynutit, aby ten shluk znaků, který vám tam bude nějakým způsobem vecpán, byl skutečně syntakticky platná e-mailová adresa. To je oblast, ve které vám může, dle mého názoru, SQLCLR být velice užitečné a kde vám může ušetřit spoustu práce. Protože nikdy nevíte, kdo do vaší aplikace poleze a s jakými úmysly, nebo do vaší databáze, lépe řečeno. Pokud si můžete být stoprocentně jistí, že jste a na věky věků v doskonání světa budete jediní a vaše aplikace bude jediná, kdo do té databáze bude přistupovat, pak si nemusíte dělat starosti s integritou a tak dále, protože udržíte nebo byste alespoň měli udržet v paměti a v dokumentaci a v takových věcech, pokud jimi oblíváte, informace o formátu dat, které jsou v té databázi uloženy. Ale v okamžiku, kdy si nemůžete být jistí, že vám do té aplikace nebo do té databáze nepoleze jiná aplikace, že tam někdo nebude importovat dávkově nějaká data od někoho z jiného systému, bůh ví, jak se tam dostanou, tak
musíte psát aplikaci takovým způsobem, aby si poradila i s nevalidními daty, to znamená, pokud máte nějaký mailing list, ve kterém rozesíláte, zase to je příklad ze života. Mailing list, seznam e-mailových adres a nějaká jednoduchoučká aplikace, která rozesílá jakési informace o aktualizaci na všechny e-mailové adresy tam uvedené. Fajn, skvělé, úžasné, fungovalo to naprosto perfektně. Do doby, než do téhle té tabulky, která má strukturu velice jednoduchou, tam bylo akorát datum, kdy se onen nešťastník zapsal, IP adresa, ze které tak bylo učiněno, a jeho e-mailová adresa. A do téhle té tabulky někdo nasypal nějaká data získaná bůh ví odkud, a tudíž se do toho sloupečku e-mailová adresa dostaly řetězce, které nebyly syntakticky správnou e-mailovou adresou. V okamžiku, kdy se pokusíte pomocí standardního dotnetího odesílání mailů poslat mail na adresu, která není syntakticky správná, tak vám to vyhodí výjimku. Takže milá aplikace spadla, protože jí v životě nenapadlo, že by jí někdo mohl podstrčit z té pečlivě kontrolované databáze cokoliv jiného, než správnou e-mailovou adresu, nebo alespoň syntakticky správnou. Kdybychom použili v daném případě SQLCLR a nějaké constrainty proti těmhle těm funkcím, tak bychom si mohli být jisti, že tomu nešťastníkovi, který tam importoval ta data, aniž by věděl, čeho ščiní, takže by mu ten import spadnul na té adrese, která tam nemá co dělat, která není syntakticky správná. To znamená, že bychom si mohli být jistí, že jsou tam data buď to správná, nebo žádná. Což je samozřejmě předpoklad, který si někdy můžete dovolit, někdy si nemůžete dovolit. Pokud zpracováváte nějaká letitá data, která jsou přenášena z generace na generaci v ústním podání, tady myš psala aplikaci, která eviduje jakési knihy a nejstarší záznamy jsou tam ještě z Alexandrijské knihovny z archeologických vykopávek na hliněných destičkách. Takže se to byly prostě historické záznamy, ještě přepisované z kartotek a z 8-bitových počítačů a prostě se to tak hromadilo, takže v podstatě informace o tom, co je v dané aplikaci za data, tak bylo nutno spíše heuristicky dovozovat za pomoci poměrně složitého expertního systému. A částečně i za nějakých takových praktik, o kterých se obvykle ve slušné společnosti nemluví, jako je třeba věštění ze zvířecích vnitřností a věštění z vnitřností programátorů, kteří psali ty aplikace, z nich se to posléze importovalo. No o tom bych nerad mluvil. Takže samozřejmě, pokud máte nějakou takovou aplikaci, kde už ta data máte v nějakém velice pochybném tvaru, tak samozřejmě to, že tam na ně aplikujete nějaká rigidní pravidla, tak tím si moc nepomůžete. Ale pokud píšete novou aplikaci, do které se ta data budou teprve cpát, tak si můžete pomocí tadyhle toho systému pravidel, která sahají dál než za ty primitivní datové typy, tak si můžete v budoucnu ušetřit práci s heuristickou analýzou toho, co chtěl básník říct, a s aplikací hluboké nedůvěry vůči vlastním datům. Obecně v SQLCLR můžete používat pět základních typů jaksi objektů. Uložené procedury, triggery, uživatelsky definované typy, uživatelsky definované funkce a agregační funkce. My jsme se o tom s myší bavili, protože jsme se o SQLCLR jaksi zajímali a řešili jsme, k čemu to vlastně je dobré a tak. A dospěli jsme k závěru, že Microsoft možná stvořil obludu, se kterou si neví, co počít. Protože, já předesílám, že to je můj soukromý názor, možná mě Štěpán opraví a řekne, že tomu tak není, ale když si například stáhnete white paper, který se týká SQLCLR, a který pojednává datové typy, tak oni vám tam velice přehledně vylíčí, k čemu všemu ty datové typy nemáte používat, ty vlastní uživatelsky definované datové typy.
A to včetně tak jednoduchých věcí, jako je třeba specifikace barvy nebo specifikace souřadnicového systému, což je mimochodem velice oblíbený příklad práce se souřadnicovým systémem pomocí SQL CLR. Nevím, jestli je ten člověk tady v sále, ale někdo mi posílal i příklad na to, já ho zveřejním na ASP Network, to jsou nějaké převody souřadnic a takovéhle záležitosti. Ono to může být velice užitečné, já se k tomu dostanu. Ale když si přečtete ten white paper od Microsoftu, tak oni vám tam velice přehledně vysvětlí, ve kterých případech ty uživatelsky definované typy nemáte používat, ale zatím se nám podařilo najít pouze jeden případ, ve kterém je máte používat, a to byl převod nějakých kalendářových hodnot saudsko-arabského kalendáře, nebo se to bylo, pamatuješ si to? Ano. Takže pokud pracujete s arabským kalendářem, tak použijte vestavěné datové typy. A ono totiž, já si tady z toho dělám legraci, ale ono je to všechno o míře, o správném použití, protože každá technologie je dobrý sluha, ale zlý pán a musí se používat s rozumem. Já delší nesouvislou přednášku trvající několik hodin na toto téma přednesu v okamžiku, kdy se konečně dokopu k tomu, abych začal veřejně mluvit o Ajaxu. Protože většina technologií funguje takovým způsobem, že je-li použita správně, na správném místě a ve správném množství a vhodně nadávkována, tak vám dokáže pomoct. V okamžiku, kdy věrní jednomu z Murphyho zákonů, že nemáte-li nic jiného než kladivo, vypadá všechno jako hřebík, začnete pomocí své oblíbené technologie, kterou jste se naučili, realizovat pokud možno úplně všechno, tak vám to nafaskuje neuvěřitelným způsobem. V okamžiku, kdy pomocí tradičních databázových metod se pokusíte celou logiku aplikace napsat na straně SQL serveru, a je lhostejno, jestli v Transact SQL, nebo v uložených procedurách v SQL CLR, nebo v nějakém takovém tom pochybném jazyce, který používá třeba Oracle a takovéhle věci. Prostě pokud se pokusíte veškerou logiku hodit na databázový server, tak vám to nafackuje bez ohledu na to, jakým způsobem jste to udělali. Naopak, pokud budete důsledně takové věci, jako je prohledávání, třídění a podobně dělat na straně databázového klienta a budete fungovat takovým způsobem, že si jenom z SQL serveru pomocí select hvězdička from tabulka vytáhnete data a jejich zpracování bude provádět na klientovi. Takové aplikace už jsem viděl. Tak vám to nafackuje naprosto stejně. SQL CLR je další z mnoha případů, které vám mohou usnadnit život a nebo strašně nabít hubu. Záleží na míře použití. Pokud máte nějakou aplikaci, která je velice vytěžovaná, kde SQL server běží z posledních sil a mele z posledního, tak přidávat do toho nějaké relativně zbytné constrainty na e-mailové adresy vám nepomůže a naopak ten server ještě víc pohřbí. Na druhou stranu, pokud musíte používat nějaké věci, které v té SQL nejsou, to jsou právě různé ty formátovací záležitosti, zpracovávání řetězců a tak dále, tak podle údajů, které jsem našel, tak real world user defined functions v Transact SQL jsou pomalejší než funkce pro zpracování třeba řetězců a podobně v SQL CLR, včetně té režie na jejich vyvolání a tak dále. Takže pokud máte nějakou aplikaci, která je napsaná pomocí Transact SQL, zpracovává nějaké řetězce pomocí Transact SQL a tak dále, protože třeba těch dat je tolik, že se vám vyplatilo napsat tu složitou funkci v TSQL, než teda to tahat na databázového klienta a zase zpátky, tak pokud přepíšete ty TSQL funkce do SQL CLR, v C-Sharpu nebo ve Visual Basicu nebo v něčem takovém, tak si můžete výkonově velice pomoct. Je to vždycky o tom konkrétním příkladu, vždycky o tom, co se vám hodí. Já osobně jsem si oblíbil ty uživatelsky definované funkce, protože triggery a vlastně agregační funkce nepoužívám ani v Transact SQL, já jsem říkal, že tomu SQLku moc nehovím. V každém případě to, co vám ukážu, je příklad na
vytvoření jednoduché funkce zpracovávající řetězce a její použití do constraintu. Ještě je nutné poznamenat, že ve výchozí konfiguraci SQL serveru je SQL Celer zakázané, nemůžete tam spouštět dotnetí funkce. Pokud chcete povolit pro danou instanci SQL serveru provoz SQL Celer, tak můžete učinit buď to pomocí nástroje Surface Area Configuration Tool, a nebo pomocí SQL příkazu spconfigure celer enable 1, a aby se ta změna, kterou pomocí toho spconfigure provedete, projevila, tak musíte zavolat příkaz reconfigure, který ale musí běžet v samostatné dávce, který musí běžet v samostatném batchi. Proto jsou tam ty příkazy go, které oddělují ty jednotlivé dávky. Takže tohle to, když spustíte, tak povolíte na dané instanci SQL serveru SQL celer. V případě, že se rozhodnete psát si vlastní funkce, máte v zásadě dvě možnosti. Buď to použijete Visual Studio 2005, anebo na to půjdete poněkud hardcore. V případě Visual Studio 2005, a já většina toho, co jsem kdy tady vykládal, tak se vztahuje i na ty Express edice, ale zrovna ty databázové projekty nemůžete psát v ničem jiném, než v Visual Studio, nejde to psát v Expressu. Nebo lépe řečeno takhle, můžete je klidně psát a kompilovat v Expressu, ale nebude vám fungovat to, proč tady píšu o tom Visual Studio, ten deployment, automatická registrace a tak dále. Obecně, chcete-li psát věci pro SQL Celer, tak si vytvoříte ve Visual Studio nový projekt typu jazyk, to znamená Visual C Sharp nebo Visual Basic, database SQL Server Project. Upozorňuji na to, protože vy si potom ještě máte, existuje ještě jeden typ databázového projektu, který ale není SQL Celer, ale je to vlastně jenom sbírka SQL skriptů pro práci s normálními uloženými procedurami a tak dále, a to je projekt, který se jmenuje Database Project. Vy to, co chcete, tak je SQL Server Project, nikoli Database Project. Upozorňuji jenom na to, abyste se v tom nestratili. Standardním způsobem vytvoříte novou položku odpovídajícího typu, takže si dáte new item a řeknete, že chcete dělat třeba storku nebo user defined function nebo něco takového. Pak nastane ta nezajímavá část, kterou už znáte, kde píšete ten kód ve VBčku nebo v C Sharpu, tam si můžete napsat, co uznáte za vhodné. A poté je potřeba tu assembly, kterou vytvoříte, nahrát na SQL server, zaregistrovat ji tam, a pak ji teprve můžete využívat. Není tomu totiž tak, že já, jak jsem tady několikrát zmínil onen široce zakořeněný omyl o psaní uložených procedur v C Sharpu, tak ono to není tak, že byste napsali něco jako create procedure a místo TSQL tam napsali C Sharp. Celá ta věc funguje takovým způsobem, že vy si napíšete de facto standardní dotnetovou assembly, pomocí atributů dotnetích řeknete, že tohle to je user defined function, tohle to je procedura a tak dále. A tuto assembly skompilujete a tu binárku musíte dostat do databáze. Pokud jste někdy psali extended uložené procedury XPčka, tak tam to fungovalo tak, že jste museli nahrát fyzicky ten soubor na server a musel tam být přítomen, že ta funkce, ta XP procedura nebyla součástí databáze integrální, byla uložená někde vedle a vy jste si to DLLko museli zavolat. Takže pokud jste to databázi třeba zabackupovali a zrestorovali na jiném serveru, tak vám to nefungovalo, pokud jste tam nenahráli někam do file systému na to správné místo a nezaregistrovali tu knihovnu. V případě těch .NET assemblies to tak není, protože ta assembly, ta binárka dotnetí se nahraje přímo do databáze, přímo prostě ta binárka se nahraje do toho SQL serveru. Takže vy, když provedete backup databáze a potom ten backup zrestorujete na jiném počítači, tak vám tam ta assembly bude fungovat, protože ta assembly je jaksi integrální součástí dat té databáze, není uložená někde vedle. Jak se to dělá, vám ukážu za chvíli. Pokud to budete dělat z Visual Studio, tak vám stačí kliknout v kontextovém menu na deploy a SQL server to udělá za vás. Skompiluje tu assembly, nahrají na server a zaregistruje rozhraní. Potom budete moci ten nový objekt standardně využívat v SQL, takže prostě napíšete klasicky exec, uložená procedura a jestli je v
TSQL nebo v CLR, to vás nezajímá. Pokud budete chtít k věci přistupovat poněkud hardcore způsobem, tak to bude o něco zajímavější. Taky se mi to nevešlo na jeden slide, ale musel jsem to napsat na tři. Vytvoříte odpovídající strukturu tříd s použitím atributů z namespaceu Microsoft SQL Server Server. Pomocí čeho ji vytvoříte, to už je váš problém. Můžete ji vytvořit pomocí Express edice C Sharpu, můžete ji vytvořit pomocí řádkového kompilátoru. Výsledkem stejně bude to DLL, bude ta assembly, která musí odpovídat té struktuře. Jak jste ji vytvořili, to nikoho nezajímá. Tu assembly potom nahrajete na SQL Server pomocí příkazu create assembly, a potom vytvoříte jakoby zástupce, nebo chcete-li delegáty těch jednotlivých metod, typů a tak dále, pomocí klasických příkazů typu create, procedure, create, function a tak dále a tak dále. Ten proces nahrání assembly na server je realizován prostřednictvím příkazu create assembly. Máte k dispozici dvě možné syntaxe. Buď to create assembly název from jméno souboru, kdy tedy musíte někam, kde na to SQL server může, to znamená buď to na pro něj dostupné síťové sdílení nebo na jeho lokální disk, nahrát to fyzické DLLko, pomocí create assembly ho nasypete do databáze a pak už ho můžete smazat. Ono tam musí být jenom pro to vytvoření. Druhá možnost je, že místo názvu souboru tam napíšete byte stream, pokud někdy jste zapisovali tímhle tím způsobem třeba image do databáze, tak je to ten tý zápis, prostě 0x a zatím hromada splašených 16-kových číslic, které prostě ukazují binárně ten binárně tu sekvenci bytů té zkompilované assembly. K tomu můžete napsat with permission set rovná se něco. Máte na výběr ze třech něco. Standardním je safe a jedná se o kontrolu toho nebo o omezení směřovaná v přístupu k externím zdrojům, jako jsou externím se myslí z hlediska SQL serveru, jiné než jsou záznamy v SQL serveru. Tímto způsobem, podle toho with permission set, určujete, jestli ta vaše uložená procedura nebo funkce a tak dále bude moci dělat takové věci, jako připojovat se na síť, číst soubory z disku, číst systémové registry a tak dále. Buď to použijete with permission set rovná se safe, to je totéž, jako kdybyste tam nenapsali nic, je to výchozí hodnota, a v takovém případě nebude mít ta storka vůbec žádný přístup k těm externím zdrojům. Můžete použít external, což je omezený přístup jenom k něčemu a tak dále, anebo můžete použít unsafe a v takovém případě tam můžete spouštět naprosto jakýkoliv .NET kód uznáte za vhodné. Takže takovýmhle způsobem zaregistrujete tu assembly v SQLku, nebo lépe takovýmhle způsobem nakopírujete tu assembly do SQLka, protože to, co v tomto kroku uděláte, je, že de facto do nějaké tabulky nahrajete binární data té zkompilované assembly. Nikoliv její zdrojový kód, ale přímo ta binární data. Samozřejmě kromě create assembly existují další příkazy typu alter assembly, drop assembly a tak dále, o tom už se tady nezmiňuju. Viz SQL Server Books Online. A poslední věc, kterou musíte udělat, je vytvořit de facto zástupce těch metod ve vašich třídách v prostředí Transact SQL. Děje se tak pomocí standardních příkazů typu create function, create procedure a tak dále, přičemž obsahem té funkce bude as external name a zde napíšete vlastně odkaz na název té metody. Takže tady napíšete to moje assembly, v tom předchozím příkladě jste tu assembly nahrávali do databáze pod určitým jménem, já jsem tam napsal, že to je moje assembly, tečka. Tady do těch hranatých závorek napíšete plný název třídy, to znamená název třídy včetně namespaceu, pokud ho používáte, tečka název té metody. Takže já pokud bych měl assembly, která by obsahovala jednu metodu jménem Hello World, která by brala jeden textový parametr jako vstup, tak bych jejího zástupce vytvořil tímto příkazem. Tohleto, ty tři slidy, které jsem vám ukazoval, ta hardcore verze vás nemusí zajímat, pokud hodláte používat výhradně Visual Studio a potom budete tu assembly přenášet
mezi jednotlivými servery pomocí backup restore nebo pomocí vlastně přímého kopírování a tak dále. Pokud byste chtěli dělat takové věci, jako distribuovat tu binárku a pak ji sypat na různých serverech do databáze, tak se tohle to budete muset naučit. Já vám předvedu použití té user-defined funkce pomocí Visual Studio. Přece jenom zase tak hardcore to nemusím. Já si zde přidám nový projekt. Visual C Sharp databáze SQL Server projekt. Takže si to nazvu demo SQL CLR. Tak. Nyní se mám připojit na databázový server, proti kterému to budu vyvíjet. Já si tady v SQL serveru vytvořím novou databázi, která se bude jmenovat... No? Ale bude, nesečkujte. Která se bude jmenovat demos SQL CLR. Pilka napětí. Vida. Takže mám tady databázi demo SQL CLR a připojím se na ní z prostředí Visual Studia. SQL Express. Kde pak jí mám? Demo SQL CLR. Tak, už jsem tam. Tak, a nyní mám možnost vytvořit si novou položku typu user-defined function. Já jsem tady říkal, že jedním z takových typických příkladů, který nejenom, že je školomecký, ale je dokonce i praktický, což nebývá nutně pravidlem, tak je použití regulárních výrazů. Další můj oblíbený případ je počítání hashe, ale ty regulární výrazy jsou divácky vděčnější, takže vám ukážu regulární výrazy. Budu vytvářet uživatelsky definovanou funkci, která se bude jmenovat xregexp_match. A tato funkce mi bude vracet boolovskou hodnotu. Bude mi vracet SQL boolean isRegexp_match a bude mít dva parametry, bude mít input a pattern. A jejím smyslem bude vrátit mi boolovskou hodnotu true false, nebo lépe řečeno bit 0, bit 1, pokud první zadaný parametr, ten input, bude odpovídat regulárnímu výrazu pattern. Takže tím můžu provést validaci třeba té e-mailové adresy nebo něčeho takového. Já tady napíšu tu metodu jednoduchou, ale poměrně komfortní. Takže pokud jako jeden z těch parametrů dostanu 0, tak mi ta funkce vrátí 0. A pokud dostanu něco jiného, tak mi vrátí výsledek zpracování toho dotazu. Samozřejmě ta logika tady může být jakkoliv složitá, jakkoliv uznáte za vhodné. Takže já napíšu, že jestliže input je 0 nebo pattern je 0, pak vrať SQL boolean.0 a jinak vrať system text regular expressions regex is match input pattern. Ona za normálních okolností konverze mezi CLR typy, jako je boolean a tak dále, a těmi SQL typy, jako je SQL boolean a mezi stringem, varcharem a podobně, tak probíhá v celku bezešvě, takže já tady klidně můžu vracet tu true, ono si to překastuje na ten SQL boolean. Tak, mám tady tuto úžasnou funkci, a kliknu si pravým tlačítkem na název projektu a dám deploy. V tomto okamžiku tedy Visual Studio zkompilovalo tu knihovnu a pomocí create assembly mi ji nahrálo na server a
pomocí těch příkazů create, function a tak dále mi vlastně zaregistrovalo tu funkci. Jak když se teď v Management Studio podívám, tak v sekci Programmability Assemblies uvidím tu svoji assembly demo sqlcr, protože tak jsem pojmenoval tu assembly, tak se jmenuje i v SQL serveru. A ve functions color valued vidím tu svoji CLR funkci is regexp match. Názorně předvedu její praktické použití. New query. A řeknu select dbo.isregexp. No prostě víte, co jsem chtěl říct. Jako řetězec zadám rider@rider.cz svoji e-mailovou adresu a tady napíšu nějakou jednoduchou, ono to, co tady napíšu, není regulární výraz pro kontrolu e-mailové adresy, ale pro účely naší demonstrace to bude stačit, takže řeknu, že e-mailová adresa pro účely naší demonstrace musí být začátek řetězce, nejméně jeden znak, pak tam musí následovat zavináč, pak musí následovat zase nejméně jeden znak, pak musí následovat tečka a pak musí následovat nejméně dva znaky, protože top level doménu s jedním písmenem na konci nemáme. A pak bude konec řetězce. Takže pokud jsem moc nepopletl ten regulární výraz, tak mi to vyhodí, že execution of user code in .NET framework is disabled, protože jsem vám ještě chtěl ukázat, jak se to povoluje. To je tenhle ten příkaz sp configure, cellar enable, go, reconfigure a tak dále. V první fázi povolím, v druhé fázi zavolám reconfigure a tím, jak si ta nastavení aplikuju. Tak, teď už to bude fungovat. Výborně. Až na to, že mi to teda vrátilo nulu, což je špatně. Dobrá, já přestanu frajeřit a vymyslím si nějaký jednodušší regulární výraz. Já si taky myslím, že je tady asi, že to tam asi být nemusí. Já se totiž nikdy nepamatuju. Není. Nic. Uděláme jednodušší regulární výraz. Smí obsahovat pouze písmena A až Z. A proč mi se vždycky povede udělat tady za sebe blbce v těch demonstracích? A musí obsahovat právě tři písmena A až Z. To je dostatečně regulární výraz, který je dostatečně jednoduchý na to, aby ho pochopil i kůň. Ne, string na konci je konec řetězce. Tak, takže vidíte, že napíšu-li text, který odpovídá tomu regulárnímu výrazu, tak mi vrátí jedničku. Napíšu-li něco, co neodpovídá regulárnímu výrazu, vrátí mi nulu a vrazím-li mu nul, tak mi vrátí nul. Opravdu mi ho vrátí. Pokud se týče toho stringu, tak string je bílej znak, stejně jako šipka nahoru má speciální význam, ale pokud je na začátku nebo na konci řetězce, tak to znamená, na začátku nebo na konci toho patternu, tak znamená začátek nebo konec toho řetězce. Protože kdybych to napsal bez té šipky nahoru a stringu, tak by mi to testovalo, jestli daný řetězec obsahuje tuhletu sekvenci, nikoliv jestli je touto sekvencí. Takže neumím napsat z paměti regulární výraz pro e-mailovou adresu, ještě neznamená, že o regulárních výrazech nevím vůbec nic. No, já jsem tady vykládal o tom, jak lze použít ty regulární výrazy a sekvence celé funkce k vynucení nějakého správného formátu dat.
Takže já si tady vytvořím novou tabulku. Products, která bude mít dva sloupečky. Jeden bude product code, což bude nějaký varchar 20 a product name, když tady by máte jedno, což bude nějaký varchar 100. Tak. Je dobrým zvykem v této imaginární a nepojmenované firmě, že všechny produktové kódy smějí obsahovat pouze velká písmená číslice, bez háčků, čárek a nic jiného. V okamžiku, kdy to zadám takhle, což je všechno, co mi umožňuje SQL samo o sobě, tak minimálně pohodlně, tak nejsem schopen tohleto pravidlo si vynutit. Mohu nicméně si přidat do tabulky constraint a prohlásit, že musí platit, že DBO is a regex match kód bude odpovídat začátek řetězce A až Z 0 až 9 s minimálně jeden znak string. Aha, máš pravdu, ano. Product code. Mám tam apostrof, mám, já na to moc nevidím. Rovná se 1. Tak, teď jsem vytvořil constraint, který mi nedovolí, abych do toho pole product code zadal cokoliv jiného, než velká písmena a číslice. Prakticky vyzkouším na nějakém vhodném okně. Insert into products. Product code, product name, values. Zadám nějaký legální kód, můj kód 01. Můj produkt 01. A tohle to se mi úspěšně podařilo vložit do té databáze. Pokud se pokusím tady zadat nějaké nesmyslné záležitosti, třeba včetně háčku, čárek a malých písmen, a pokusím se vložit tam ten řádek, tak bez ohledu na to, jaká aplikace se tam pokoušela vložit a tak dále, tak mi SQL server vyhodí chybu, že takovou věc tam nemůžu nacpat, že to nevyhovuje constraintu. Takovýmhle jednoduchým způsobem pomocí takových věcí, jako jsou regulární výrazy a podobně, můžete poměrně snadno si zajistit tu integritu. Můžete samozřejmě dělat další zajímavé věci, jako jsou právě ty stringové operace, takže byste třeba ten kód mohli automaticky vygenerovat z názvu produktu tak, že byste všechna písmena bez diakritiky převedli na písmena, teda všechna písmena s diakritikou převedla na jejich ekvivalent bez diakritiky a převedlo to na velká písmena, zkrátila to a prostě nějakým rozumným algoritmem strojově vygenerovali nějaké smysluplné IDčko. Co do té funkce napíšete, už záleží čistě na vás. Již jsem se zmínil o výkonu aplikace a o vhodnosti či nevhodnosti použití TSQL a SQL Celer funkcí. Obecně platí, že Transact SQL jako dotazovací jazyk je určený pro manipulaci se záznamy, jako takovými se záznamy jako celkem, pro jejich třídění, prohledávání, sledování, vytváření jejich vzájemných vazeb a tak dále. Není příliš dobré proto, abyste si dívali do obsahu těch jednotlivých polí a nějak s ní manipulovali, analyzovali ho, měnili ho a tak dále. Oproti tomu CLR je určeno jako plně procedurální jazyk ke složitější manipulaci s obsahem těch jednotlivých polí,
nedosahuje kvalit SQL pro práci s velkými objemy dat, s těmi záznamy jako takovými, ale vysoce ho předčí v okamžicích, kdy dojde na nějakou analýzu toho obsahu a práci s tím obsahem jako takovým. To byste měli mít na paměti a používat ty odpovídající nástroje pro odpovídající úkoly. Výhodou té implementace, kterou jsem vám tady ukázal, je, že je můžete mezi sebou libovolně kombinovat. Vy můžete z TSQL funkce volat dotnetovou a z dotnetové TSQL a můžete to opravdu velice široce kombinovat a použít na ten správný kousek aplikace tu správnou věc, ten správný nástroj, ten správný jazyk. Můžete dokonce, a je to velké pokušení, můžete podlehnout pokušení aplikační vrstvu z nějakého samostatného třeba aplikačního serveru přenést na ten databázový, na ten SQL server. Je to nepochybně řešení, pokud máte aplikaci, která není pod velkou zátěží, která neobsahuje nějaké obrovské objemy dat a tak dále. Tak použití SQL serveru jako aplikačního, nikoliv jenom jako databázového, tak vám může značně ulehčit práci, může vám ulehčit vývoj té aplikace. Pravděpodobně ale za cenu výkonových ztrát, což vás může, ale nemusí bavit. Obecně byste měli mít na paměti, že aplikační vrstva se škáluje lépe než databázová. Kolega tady říkal, že SQL server v Enterprise edici už možná umí Active Cluster a umí rozkládat zátěž mezi víc SQL serverů. Nevíme to jistě, rozhodně Enterprise edice je dost drahá. Napsat aplikační server, který bude možné klastrovat, zejména v případě třeba webových aplikací a tak dále, je poměrně snadné. Takže můžete spíš škálovat, spíš posilovat výkon samostatnému aplikačnímu serveru, než nějakým uloženým procedurám psaným v dotnetu. Takže tohle to mějte na paměti a používejte správné nástroje ve správný okamžik a nemyslete si, že díky znalosti, nebo že díky SQL CLR budete zbaveni nutnosti učit se SQL. Nebudete. Musíte umět obojí a ještě navíc se musíte naučit, kdy máte použít ten správný nástroj. Jinak vám bude připadat, pokud budete znát jenom jeden, jako s tím kladivem a hřebíkem, co už jsem tady říkal před chvílí. Pokud vás zajímá více informací o SQL CLR, mohu vám doporučit tři hlavní stránky. Microsoft svoje vývojové týmy hodně žene do vytváření blogů, takže prvním odkazem nemůže být nic jiného než SQL CLR Team Blog, který najdete na blogsmsrn.com/sqlcLR. Takže tam najdete různé zajímavé informace, tipy, triky a tak dále, takové té polooficiální blogovité povahy. Na asptoday.com vyšel zajímavý článek SQL CLR Best Practice, je to vlastně komentovaný záznam přednášky z TechEdu, takže tam se můžete podívat, pokud se chcete podívat na nějaké základní obecné věci. A takovým rozcestníkem pro všechny zájemce o SQL CLR je Microsoft SQL Server Developer Center, kde je sekce, která je věnovaná specificky SQL CLR a kde jsou odkazy na spoustu dalších zdrojů, které se toho týkají. Tolik tedy k mému dnešnímu semináři o Microsoft SQL Serveru 2005 pro webové vývojáře. Jak jsem vás na začátku varoval, jedná se skutečně o představení SQL z pohledu mého subjektivního, z pohledu webového vývojáře, těch několika feature, které mě zaujaly, které si myslím, že mi usnadní život jako webovému vývojáři. Samozřejmě SQL Server 2005 to umí mnohem víc, má spoustu skvělých novinek a možná se o nich dozvíte, pokud se najde někdo, kdo vám bude ochoten o nich vyprávět. Doufám, že v přílivu nových technologií, které se na nás hrnou, ať už se jmenují Atlas, Ajax, SQL CLR, Windows Presentation Foundation, Windows Communication Foundation, těch zkratek se vyrojilo za poslední rok jako sršáňů. Já mám strašně rád technologie, mám strašně rád techniku, mám rád nové hračky, ať už jsou to fyzické v podobě nových počítačů, mobilních telefonů, PDAček,
anebo ty levnější virtuální v podobě nových technologií, nových knihoven a tak dále. Myslím si ale, že jedna z věcí, které se velice často stávají a jsou téměř nevyhnutelným důsledkem příchodu nových technologií, jejich nadužívání, je jejich nevhodné použití v důsledku fascinace tím, co ta nová hračka umí, a že je to ke škodě všem zúčastněným, je to ke škodě programátorům, kteří si zužují obzory na tu jednu věc, která je právě teď zajímá a snaží se jí napasovat do každé díry, kterou najdou. Je to ke škodě uživatelů, kteří nás živí, a je to ke škodě i těch týraných počítačů, které by nám možná měly být nejblíž, protože jsou programátorům jako živočišný druh pravděpodobně nejbližší. Takže vás prosím, abyste tyhle ty technologie používali s rozumem a tam, kde je jejich místo, a nesnažili se jich nadužívat a zneužívat. Pokud máte nějaké dotazy, jsem vám zcela k dispozici.